Nazdar, já vás zdravím a vítám vás u nového videa. Tentokrát to bude úplně první část naší nové série, která teď bude nás doprovázet nějakou dobu. A není to určitě nic jiného, než co jste vy sami čekali. A já jsem taky čekal, já jsem se na to moc těšil. Včera jsem si proto byl a není to nic jiného, než DSM 4, život ve městě. Já jsem se na ten dodatek opravdu hodně těšil, protože to je jeden z nejlepších dodatků podle mě, co zatím vyšel. Zatím ho teda nemám moc projít, říkal jsem si, že to udělám až s vámi. Takže jediný, co jsem včera stihnul, že jsem si tu hru vyzvedl, takže jsem udělal nějakou rodinku, která nás bude samozřejmě doprovázet tímhletím let's playem. Já si myslím, že tohle je víceméně taková nejdůležitější činnost, kterou bychom měli udělat předtím, abychom mohli rozjet prostě nějaký ten let's play. Takže mi to nebudeme vůbec zdržovat, rovnou se na tenhle ten dodatek vrhnem, já se na to moc těším. Samozřejmě víte víceméně ty aspekty, co tenhle ten dodatek nabízí. Nemusím tady představovat už jenom z toho názvu, já si myslím, že tenhle ten dodatek řekne hodně. A já si myslím, že jste velcí fanoušci na to, abyste víceméně věděli, co v tomhle dodatku je nového. Samozřejmě si to projdeme, některé nové věci si ukážeme a od toho tenhle display vlastně vzniká. Že jo? Takže nebudeme to nějak zdržovat, rovnou se na to vrhneme. Já si tady udělám teda novou domácnost, vytáhnu si tu svoji z galerie. Pokud mě sledujete na galerii, tak jste se mohli povšimnout, že ta rodinka tam byla už včera. Takže kdo je takový bystřejší, tak si vlastně víceméně mohl už stáhnout z galerie. Ale my si jdeme teda teď představit, ukážeme si, co je zde nového, co se týče oblečení. Ono tady toho zase extra moc není, moc v tom dodatku nepřibylo, co se týče oblečení. Ale i tak tady jsou velice zajímavé kousky. Některé jsou teda méně zajímavé, některé jsou více zajímavé a to si ukážeme. Takže, mám tady 3 simíky, proč zrovna 3? Víceméně je to díky tomu, že když jsem hrál dodatek Hurá do práce, tak ty 4 simíci byly moc, víceméně jsem to moc nestíhal. A zase, když hrajeme The Sims 4, příběh Barbie a Kena, tak tam je zase takový, že tam jsou 2 a to si zase myslím, že je málo. Takže si myslím, že ta 3 je takový adekvátní číslo k tomu, aby jsme to tak nějak zvládali a bylo to i zábavný. Takže tak, samozřejmě, pokud budeme mít tu možnost, tak k našim simíkům samozřejmě přidáme ještě nějakého simíka, ale to se dozvíme až v průběhu tohohle let's playe. Takže já bych představil nejdřív ty simíky. Tohle je teda Adam Shane. Ty jména jsou z generátoru anglických jmen, protože jsem si říkal, že to nechám náhodě. Nenapadlo mě nic zajímavého, co bych to, tak jsem si to udělal. No, já jsem se na Google zadal generátor náhodných jmen a vyplivlo mi to tyhle ty jména. Samozřejmě odděleně jména a odděleně příjmení, to jsem pak spojil samozřejmě, jak se mi to hodilo. Takže tohle je Adam Shane, potom nás bude provázet Peyton Quincy. To je takový s tímhletím bobkem na hlavě. Já to v reálu nemám rád, tenhle ten účes vypadá zvláštně, nevím, nelíbí se mi ten účes, ale nejsem jediný, komu se tenhle ten účes nelíbí. Každopádně ve hře vypadá úplně skvěle a myslím si, že se na něj fakt hodí. A pak tady je semínka Josie Collins, která jediná vznikla sloučeninou Josie Moran, což byla představitelka Mi v Need for Speed Most Wanted, a to Collins víceméně asi taky vygenerované příjmení. Co je na této simince zvláštního je to, že ji dělala moje sestra. Takže ta stojí za vznikem této siminky a myslím si, že se jí povedla. Použila tady teda nový věci z dodatku, jak já jsem po ní žádal. A myslím si, že se jí povedla docela v pohodě. Takže my se teď probereme. Myslím si, že ji tady vidíte, nemusím tady nic představovat. Každopádně, co se týče oblečení, má teda oblečení z nového dodatku. Jak můžete vidět, tak s tímto dodatkem těch topů zase tolik nepřibylo. Máme tady takovýhle top, pak tady máme, já to budu dávat tak zpět, abych se v tom nezamotal. No, já to nebudu úplně představit, asi si to představíme v průběhu toho let's playe. Takže, jak můžete vidět, tak topů je tady docela dost a některé jsou opravdu podařené, některé méně, některé více. Co se týče kalhot a spodků, tak tady jsou také docela zajímavé kousky. Víceméně. Kde je to trošku horší, tak je to u kluků, kde jsem měl docela s tím trošku problém s tím výběrem hadru, protože jak se můžete všimnout, tak když se tady kouknete na všechny tady ty věci, které tady přibyly, tak stojí za to asi jenom tady ta kožená bunda s tou mikinou a ještě v té základní barvě, protože já jsem na to koukal tady na ty proměny a ono to ty další barvy zase tak pěkný nejsou. Ještě se dá tyhle ty 3 první, tady to bílý už je takový, nevím no, to už je takový hodně teplý, nevím no, víceméně mě se líbilo tady to, tak jsem mu to prostě nechal, líbilo se mi to, víceméně
vždycky ten první vzor je takový nejhezčí. No nic, ale já to samozřejmě nebudu moc okecávat. Já se tady ještě projdu, co máme za vlastnosti u těch simíků. Peyton tedy je lev salonu, je družný, je milovník hudby, je ambiciozní a je to borec. Já si myslím, že k tomuhle tomu týhletý vizáži se to absolutně hodí. Co se týče Edema, tak Edem je veselá kopa, je družný, stejně jako Peyton, je tvořivý, je veselý a je perfekcionista, což si myslím, že se k němu taky hodí. Pak tady máme úplně novou aspiraci, což je místní simík, který vlastně je spokojený v tom městě, ve kterém bydlí, tak nějak jednoduše řečeno. A má tady teda vlastnosti domácí, území, milovnice, umění je, společenská a geniální. Takže já to nebudu zdržovat. Já to potvrdím samozřejmě. Máme tady název TS4 ŽVMLP. Já si myslím, že tuhle zkratku nemusím vůbec představovat. Uložíme a zahrajeme si to. Tak, jak můžete vidět, tak už tady nám při náhledu přibylo nové město, což je San Myšuno. Naši simíci mají prostředků 24 tisíc, což úplně není jako nejvíc. Ale já si myslím, že to první zabydlení hlavně je to byt, takže by to nemuselo být úplně nejhorší. Každopádně, jak můžete vidět, tak naše rodina má tady na ty následující 4 byty. Tady se nám i ukazuje, ve kterém patře ten byt, je to docela hezký. Jinak tady jsou pak ty penthousey, tady vypadá, že je to nějaký penthouse, ale simíci nemohou bydlet na obytném pozemku. Jasný, to byl nějaký obytný, teda neobytný pozemek. Takže tak. Každopádně, já jsem ještě vůbec tu hru nehrál, jsem říkal prostě, že se to zahraju s váma, vůbec nevím, jak ty byty vypadají, neviděl jsem víceméně kromě editoru simíků a těch nových hadrů vůbec nic, takže já si myslím, že já se na to těším stejně asi jako vy. Takže co se tady vybereme? Zajímavý jsem koukal už, vypadá toto, tady ten byt, ale já si myslím, že to je takový jako docela drahý. Je tu drahá kauce, je tu nájem týdenní 1200, nevím, jestli bychom to zvládli, ale já si myslím, že by zase takový problém by nemusel, ale myslím si, že tři ložnice je docela dost, nevím se, jestli to je úplně, tady je to takový náprd, že tenhle ten byt je dražší a tady nejde vystěhovat nábytek, jako tomu je u normálních domů. Takže jedině tenhle ten dům, ale jak říkám, mně připadá drahý. Já si myslím, že úplně nebyl by problém se nastěhovat do nějakého domku a potom, nebo nějakého bytu a potom si třeba pořídit, až budeme víc peněz, pořídit si nějaký dražší. To si myslím, že problém není a tohle je taky jedna z hlavních aspektů tohoto dodatku, že si můžete vlastně měnit ty byty. Tady je pak ještě volný byt, ale ten si myslím, že je až moc malý a nevešli bychom se tam všichni. No možná jo, ale já si myslím, že to je až moc malý, no. Zase vybavení tady není tak drahý. Já si myslím, že pro mě je teď vyhovující tenhle ten byt, protože koukám, že tam jsou dvě ložnice, vybavení není tak drahý, kauce a nájem týdně je úplně levnej. Takže to není problém. A já si myslím, že to je takový ideální byt pro naše simíky, takže tady začneme a uvidíme, kam se dopracujeme v tomhle sklej dál. Takže já to potvrdím a nastěhujeme se tam. Zařízený samozřejmě, protože nezařízený je k ničemu. Takže tak, no. Zbyde nám 5115, co si myslím, že do začátku na nějaký rozjetí nějakého našeho života úplně v pohodě stačí. Takže jdem na to, pronajmout si byt. Tak, my už se tu nacházíme a já se tady tak trošku už prohlížel a vypadá to tu moc hezky. Tahle ta čtvrť si myslím, že bude taková zajímavá, mě přijde taková docela jako idylická. Jsou tu hezký budovy všude kolem, tady vypadá, že tady je takový ten dům z té staré firmy, což taky by měla být novinka v tomto dodatku. A to byt, který by měl být v nějaké staré firmě, což mně se líbí, to je úplně skvělý, si myslím. A jak se můžeme podívat po okolí, tak tady máme velký výhled na most, který vede tamhle ještě do nějakého asi druhé části San Myšuna. Tamhle je ten obrovský mrakodrap, takový ten zvláštní propojený. A tady si myslím, že je zase spousta mrakodrapů. Vypadá to fakt hustě. Na tohle jsem se fakt hodně těšil, protože to město jako takové tady ještě v The Sims 4 ještě nebylo ukázané úplně. A myslím si, že to vypadá fakt pěkně. Tady jsou i nějaké tovární komíny. Vypadá to, že bydlíme v nějaké tovární čtvrti nebo bývalé tovární čtvrti. A to jsem tak nějak jako docela i chtěl, těšil jsem se na to. Takže já si myslím, že bydlím
Bydlíme momentálně ve čtvrti, která mě bude plně nějakou tu dobu vyhovovat. Vypadá to fakt krásně, jak se můžete podívat okolo. Je tady spousta věcí krásných a já si myslím, že je to naprosto dokonalý, naprosto dokonalý. Tak, my se podíváme ještě samozřejmě na náš nový byt. Já si myslím, že nám tady nic extra chybět nebude, tady to prádlo toho rozhodně vyhodíme, protože já to nemám rád, když se tady válí to, ta hromada prádla, nevím, nevypadá to moc efektivně, nevypadá to moc uklizeně. Každopádně, máme tady větší obývací pokoj, který nám bude akorát stačit, máme tady nějakou kuchyň, která si myslím, že taky bude dostačující. A akorát dvě ložnice, což tady, ale pro začátek tady udělám ještě jednu postel navíc samozřejmě, aby tady, protože se začátku neznají s tím nic, že jo, a než se seznámí a než spolu budou třeba moc spát v té posteli jední, tak si myslím, že to je vhodná věc. No, takže tak, jak říkám, byt vypadá vkusně, já tady teda ještě hned na začátku tady ty věci odstraním, protože za první tady dostaneme nějaký peníze, tady se třeba i budou hodit 47 milionů, to docela jako je dost peněz. Tady to je hustý, tady takový ty doplňky bytový, jako ty trubky, to je prostě úplně skvělý. Koukám, že máme i dřevěnou podlahu v koupelně, to nevím, jestli je úplně vhodný. Každopádně já tady tu Titan Steel mám rád, takže mně se to líbí, ale myslím si, že jako do bytu nevím, jestli to je vhodný, jestli to je nějaký naimpregnovaný kvůli tomu, aby řeším blbosti samozřejmě, protože v Sims takhle to nefunguje, že jo. Ale když se to vezmete v normálním životě, tak kdybyste vylili vodu na podlahu dřevěnou, tak nevím, jestli by vám to dlouho vydrželo, to asi ne. Každopádně, co se mi tady líbí? Je tady skvělá televize. To je bomba, je tady jedna z nejlepších televizí, která vlastně v Sims 4 je. Jak tady máme nějaký nový budovy, které si můžeme, nebo nové budovy, nové místnosti, které my si můžeme udělat, tady máme i nějakou novou ložnici. Krásná postel, musím říct. Tady ten set je krásný, opravdu krásný. Jinak tady musí být zase spousta nových věcí, jak můžete vidět, ta kuchyně je tady úplně skoro celá nová. Je tady nějaká nová lednice, tady ta, a ta je úplně stejná, akorát, že ona je nějaká otřískaná. To vypadá efektně. A ono vypadá, jak můžete se kopnout, tak my vlastně tady i máme tu kuchyň. Máme tady i tu linku a všechno takový otřískaný. Vypadá to dobře, je to takový první prostě byt. Časem se to třeba předělá, uvidíme, jestli tady v tom bytě vůbec zůstaneme, třeba tady v tom bytě vůbec nezůstaneme. Ale zatím jako si myslím, že není tak malej, aby jsme se tady všichni tři nějak jako nevešli. Myslím, že se tady vejdeme úplně v pohodě. Jak můžete vidět, tak nám přibyly tyhle otřískaný poličky. Stejně tak to bude i tady. Máme tady i troubu starou, zašlou a víceméně kuchyň tady jako nová není, akorát tady udělali teda ten zašlej styl. Myslím si, že se s tím mohli teda víc pohrát, ale OK, proč ne. Co se týče koupelny, tak tady nám přišel sprcha, nový sprcháč. Ten vypadá velice dobře, pak tady mám nějakou novou vanu, ta vypadá taky skvěle. Na to se těším, to bude tady jedna z prvních věcí, kterou si koupím, protože já jsem na vany úplně ujetej. Pak tady máme nějaký nový obrazy, těch je tady opravdu hodně velká, spousta, jsou krásný. Tohle je fakt pěkný, tohle se mi hodně líbí. No tak tohle, to s tím asi pohrajeme. Není to ani nějak, je to docela drahý, no ale tak co, bože můj, je to hezký, tak bohužel si budeme muset na to nějak vydělat. Tady máme i nějaký nový rostliny, tady to je taky hezký ten květinář, ten je skvělý. Je tady spousty nových věcí, ale jak v čem? Máme tady taky nějaký nový věci s dětským pokojem, je tady víceméně herní stolek a jsou tady teda nový postele, hodně pěkný. Tady je nějaká kobranáda, každopádně ta postele je krásná. Pak je tady tohle, ten se mi líbí, ten futon, ten je skvělej. Z druhé ruky, to je hustý, to stojí jakoby míň a asi to bude něco výhodnější, ono i to křeslo je takový, jako docela zašlý mi přijde. Možná, že to je jenom takový můj pocit. No každopádně je to fakt hustý, je to fakt hezký. Je tady spousta nových věcí, já si myslím, že představovat není úplně, nemusíme úplně dopodrobna, protože stejně si to představíme v průběhu let's playe. A co mě zajímá, bude hned, jo, já jsem chtěl ještě za začátku, on ten počítač, ale tady je dobrý počítač, koukám, aha, tak to nic, tak já jsem chtěl koupit tady ten právě, tenhle ten, aby jsme měli nějaký lepší. A vypadá to, že zrovna třeba, co se týče elektroniky, tak tady jsou velice zajímavé věci, které nám určitě chybět nebudou, ale co jsem chtěl teda udělat, udělám hned, je to, že tady teda přidám ještě jednu tu postel a dám již tak sem, dám to zrcadlo na stranu, a nebo to udělám takhle, já tady dám tohle zrcadlo sem a tady dáme tu postel, tu druhou. Takže to udělám teď hned, furt někdo píše do prčic. Teď zrovna, když nemám čas úplně.
Tady je tahle ta postel, ale tady je tahle ta postel tady, ale já si myslím, že to je úplně zbytečný. To koupíme asi tuhle tu do začátku, nebudu tady řešit nějaký styl. A já si myslím, že zrovna tady ta postel se docela i sem hodí. Není úplně odlišná, co se týče těch ostatních stylů. Takže to je v pohodě. Ještě se kouknu, jestli tady není něco lepšího, ale já si myslím, že ten základní styl, který je tam teď nastavený, anebo ještě tohle je dobrý. Jo, tak asi tohle tam hodím. Dobrý, ok, takže tohle bychom měli. No já už to můžu rozjet a můžeme si teda kouknout, co je zde nového. Každopádně, co bych chtěl, tak si to tady hezky projít. Nevím, s jakým smíkem samozřejmě začneme rozjíždět tu karaoke kariéru. Nevím, proč jde zrovna spát. Počkat, já se podívám, co on má špatně. Aha, on měl špatnou energii, takže ten si šel hned lehnout. Oni oba, všichni nemají moc extra dobrou energii, každopádně možná by bylo dobrý, bych je nechal vyspat. A potom se ohlásím, asi až se vyspí, protože ta energie je znovu taková stěžení pro ty naše simíky, takže já je nechám takhle spát. A možná tady udělám střih, pokud to bude dlouho trvat. Wow, jak se můžete kouknout? Tak tady i chodí takhle po městě simíci, samozřejmě to jsou nějaké horší modely, ale takhle z dálky to vypadá velice pěkně, efektivně. Jsou tu, všude kolem stojí auta, já takhle když spí, tak se aspoň prohlídnem to okolí. Jak můžete vidět, tak všude jezdí spousta aut, tady jsou dokonce takhle po stranách zaparkované, tamhle dokonce máme zaparkované auto před domem. Vypadá to fakt pěkně to vypadá, mně se to hrozně moc líbí. Tady jak můžete vidět, tak tady máme už jako horší textury na těchto oknech a tak nějak se tam trošku dá vidět dovnitř, ale vypadá to pěkně, mi se to líbí. Ten už tam vaří, nevař, prosím tě. Já mu to pak na to naordinuju. Tady, jak můžete vidět, tak tady je nějaká nadzemka, která asi taky normálně jezdí, že jo? Asi podle toho, tamhle je dálnice, na které mezi, no tak to je hustý. To vypadá fakt nádherně. Musíte tohleto uznat, že to se to povedlo. Co se týče té živosti toho města, tak je to fakt nádherně živý, takhle živý, vlastně je to Sims poprvý. Je to fakt krásný, já mám z toho velkou radost, protože tohle jsem přesně chtěl, aby konečně už se na The Sims povedlo to, že ta hra nevypadá mrtvá. Když se koukneme na The Sims 3, Late Night, obrovský krásný město, ale prostě všechno působilo strašně mrtvě. Jako kdyby v tom městě nikdo nežil. Ale tady poprvé, to samý v Nightlifeu, kde jsem z dvojice samozřejmě, a tady poprvé to vypadá, že to je opravdu živý to město. Sice to je všechno fejkový, ale mě to nevadí. Mně se právě to pozlátko, to je prostě podle mě na tom nejdůležitější. A kor na té Sims hře, že si myslím, že to pozlátko toho obrovského žijícího centra je velice důležitý. A hlavně u dodatku, jako je život ve městě. Co si budeme povídat, to je prostě úplně jasný. Tak, Peyton se nám teda zbudil a už tady něco vykutil, ale nevařil to. Takže já bych docela i byl pro, aby jsme z něj udělali takového toho vrchního kuchaře tady. Takže to bude takový ten hlavní člověk, který nám tady bude vařit. Určitě bychom měli podávat něco k snídani, musí se naučit vařit, protože to je takový stěžení, protože když ty si mít neumí prostě vařit, tak je to špatný. Takže vykašli se prostě na ten tvůj toast, nebo co jsi tady vykutil. A on to spíš, a on to udělal? On to uvařil, to znamená, jo, tak já ho když tak uložím do lednice, ať se nám neskazí. A nebudeš v tom pokračovat, kámo, jo. Koukej v tom pokračovat, nebuď línej. Takže tak. Takže já se mrknu, jestli už nám, a jak můžete vidět, tak nám tady úroveň vaření nějak stoupla. Takže to bude asi takový první sníh, který bude mít první nějakou vlastnost, dovednost. Tak, oba ostatní simíci, Adam i Josina chrápou, takže počkáme akorát na to, až nám Peyton udělá nějakou tu snídaní. Já nevím, co jsem mu tam dal, jestli míchaný vajíčka nebo nějaký ten, jo, míchaný vajíčka, vypadá to tak. Tak, dělej, vykuť to. Mně se strašně nejvíce simíci, jakým se jim to připeče, ze začátku už neumí vařit. A nebo když tam pustí tu slámku. No, když to říkám, teď se mu to tam celý přizmažilo. Tak, Adam už je taky zhůru a stejně tak je zhůru i Josie. Takže ta nám tam, já nevím proč to ty simíci dělají, začíná taky vařit, no. Ty jsi dobrá, jako na co budeme dejít takovýho jídla. Nejhorší, že už za to zaplatila, takže ježišmar, to je střevo. Už nadává. Tak já vemu Adama, prosím tě. Opovaž se, co to je? Kde jsi to sebral? On griloval!
jsou ty s nimi normální, oni všichni vaří. A co teď s tím jídlem budeme dělat, to by mě zajímalo. To znamená, že teď dlouho zase vařit nebudeme, protože tohle se dá samozřejmě do lednice, tohle se dá do lednice, no nevím, co s tím jídlem všem dělat. Opovaž se to tam rozdat, já to hodím do lednice okamžitě, a ty si dej ty, dej si porci těch míchaných vajíček, no. Ta nám tady dala nějaký asi míchaný salát, nebo co se to rozhodla dělat, ten je dobrý, vypadá asi z těch jídel nejlíp. Každopádně, Josie, dobrý, tak jo, já to když tak uklidím, ona se veme porci toho svého salátu, co tady chutí. Tak, vypadá to, že se nám kluci seznamují. Já jsem si myslel, že se společenskostí naší semínku by neměl být problém, protože víceméně všichni mají takový nějaký aspekty společenskosti, takže tohle tam určitě nikdy nebude. A koukám, že ona se udělala porci jenom pro sebe, takže ještě že tak, nebudeme to muset aspoň uklízet do lednice. Jo, okej, fajn. Koukám, že to je pěkný blázen. Tady, už máme nějaký vztahy, teda Peyton, Josie, a už tady máme nějakýho Williama, to je asi domovník, že by to byl domovník, anebo to bude nějaký soused tady. No teď říkám, že to je domácí, tam je to napsané, no tak ježišmarja. Tak ještě, aby s domácím neměli nějaký vztah, když už se museli ubytovávat, že jo, to je jasný. Tak, vypadá to, že nám semínci jsou víceméně šťastní, a ještě hned, jak se nají, tak zkusíme teda si kouknout, jestli tady není nějaká nová možnost práce, no nějaká pracovní příležitost nová. Abychom věděli, s čím máme začít. Co bych chtěl začít? Nevím teď, kterýho z nich použiju, ale co se týče Edema, tak toho bych možná chtěl naučit takovýto sprejování na zdi, což tady v této hře jde. Mělo by to fungovat, tyhle ty věci, jako sprejerství. U něj bych možná přemýšlel o karaoke, o takovém tom, té zpěvácké kariéře, a u ní, u kariéry političky, nebo co tady je nového, uvidíme, co tam bude za možnosti. Musím se to ještě jenom projít, jak říkám, nemám to tady projetý, takže víceméně nevím, co tahle ta hra všechno nabízí, nebo tenhle ten dodatek, takže to se všechno dozvíme za malou chvilku. Já to odnesu, ten bordel, tak to máme odnešené. Ten nám jde na záchod, že jo, já jsem se podíval na potřeby, on má špatný potřebu WC, takže to hned napravíme a hned se poukneme na nabídku práce, takže najít si práci samozřejmě. A ještě se tady půjdeme podívat ještě tak po okolí. Tady jsem si všiml, tady vzadu je to nějaké náměstí, kde by měl být nějaké ty, jak se tomu říká, taky ty sleziny, jak se tam sejdou prostě. No, nespomenu si teď. Každopádně já si myslím, že určitě všichni víte, co mám na mysli. Dneska koukám nějaký, jsou to nějaké stánky s jídlem. Tady máme basketbalové hřiště, což je super, protože zrovna Peytonovi jsem dal jako sportovní úbor basketbalový dres, takže ten by se tady určitě v tomhle měl zdokonalovat. Pak tady máme nějakého hráče na housle. Tady máme, koukám, to jsou záchody, takže my víceméně můžeme prodat koupelnu a můžeme chodit sem na záchod. Samozřejmě double boss, já si dělám srandu, ale taková ta možnost by tu byla. Já jsem teď, kudy mi vycházím? Asi těmhle dveřmi. Pojede výtahem a vyjde těmhle dveřmi. Jo, takhle to je asi koncipované. Takže tak, no dobrý. Tak já jsem mu nechal tu možnost, aby si šel najít nějakou práci. Ty se tu ještě spolu povídají, to je dobře, jen ať se seznamují, protože spolu budou bydlet, že jo, tak to je hlavní, aby se tak nějak jako znali. Tak a my se jdeme teda kouknout na ty pracovní příležitosti. Co tady teda je nového? Profese, to jsou z toho. Kariéry, tady by to měl být. Kritik, ten by měl být nový, nebo aspoň o něm nevím. Sociální média jsou nová. Pak tady je tajný agent, technický guru, ale novinka by měla být teda politik, to je nová kariéra, jak jsem říkal, to bych chtěl pro Josie. Sociální média a kritik. Kritik, politik, sociální média. Myslím, že ten kritik tam patří taky. Nejsem si jistý, že bych se ho tam všimnul někdy předtím. Takže na to se určitě koukneme, tady ty. U něj bych chtěl úplně, nevím už, co bych. Je dobrý, že on je vlastně borec, takže by to bylo dobrý, že by se mohl koncipovat v těch sociálních médiích. Ale zase pro něj bych chtěl něco trošku jinačího, nevím. No. Možná ten malíř by byl v pohodě. A co ten kritik? Ten by mě docela zajímal. Co tady o něm píšou? Každý má svůj
názor, samozřejmě, že to je nová kariéra z toho z dodatku. Každý má svůj názor, ale ne všem za něj platí. Simici, kteří svému názoru věří, se mohou pustit do kariéry kritika. Mají možnost obout se do jídla nebo do umění a pak o něm psát a psát. To je dobrý. Já si myslím, že tohle je naprosto dokonalá kariéra pro tohle Simíka. Že to je přesně to, co jsem chtěl. Něco, aby tam bylo něco s tím umění, něco s tím jídlem, což už Peyton víceméně začal, takže já si myslím, že tohle je naprosto dokonalá profese. Takže ten nám začne dělat kritika a vystřídám tady víceméně všechny Simíky, protože u něj teda budou chtít ty sociální média a u Josie jsem rozhodnutý s tou kariérou, takže kariérou politika samozřejmě. Pracovní úkol, zvýšit si úroveň dovednosti psaní. Má se do toho Simík Peyton Quincy vrhnout po hlavě a přijmout úkol, samozřejmě, že by si měl přijmout úkol. Počkej, ono to jde vlastně najít takhle, ne? Takhle by to mělo jít. Jo, on se to může najít na telefonu. Já nevím, proč jsem kvůli tomu použil počítač. Tak, u něj hned teda začneme, máme tady dovednost, zvýšit si dovednost psaní, takže to hned uděláme, psát. Napsat sloupek, procvičovat psaní. Začneme v procvičování, ale jsme napsali nějakou blbost hned na začátek, protože jak jste si mohli všimnout, tak zatím teda žádné psaní procvičené nemáme. Takže nejdřív začneme zkoušet něco a až to bude tak trošku umět, tak pak teprve se budeme teda vrhat do nějakých psaní těch slouků, jak tam bylo napsáno. Tady, sociální média, co zrovna letí, kde ve městě mají nejlepší jídlo, kdo je nejzajímavější celebrita. Když se vrhnete do kariéry sociálních médií, budete mít fanoušky, kteří budou chtít znát odpovědi právě na tyhle otázky. Blogujte, ohlašujte svou polohu v různých podnicích a navnaďte s fanoušky, aby se o vás neustále zajímali. Kariéra odvětví, internetová osobnost a vztahy s veřejností. Já si myslím, že tohle zrovna ze vztahu k youtuberství úplně skvělá věc. A ještě teda přijmeme kariéru u Josie a to teda bude ta politička, s kterou budeme teda udělat taky nějaký... No jsem na to docela zvědavý, jaký akce se budou moct dělat v tom pole působnosti kariéry politika. Co tady máme? Pracovní úkol. Vytvořit profil na sociálních sítích, takže to si myslím, že nebude vůbec těžký úkol. My to odokejujeme samozřejmě, ten úkol přijmeme a ještě teda si osvojíme další zaměstnání a to je zaměstnání politika. Takže jsem zvědav na to. Tak, tady to máme. Sám to je otevřelo a já se tady hned kliknu na politička. Vstupte do služeb veřejnosti od demonstrací proti nespravedlnosti přes vybírání darů na dobrou věc až po přijímání občasných úplatků, bez kterých se to prostě neobejde. Ale co se budeme povídat, tak to opravdu je. Politika je vždycky zajímavá, kariérní odvětví, politička a organizátorka charity. OK, máme to tam. Tak a my teď teda uděláme ty úkoly, co po nás hra žádá. S ní si myslím, že se nám tady teď otevře nějaký úkol, samozřejmě pracovní úkol, vybrat záměr. Má se do toho Simíka Josie vrhnout po hlavě a přijmout úkol. Vybrat záměr, to by mě zajímalo, co to znamená. Ale já si myslím, že to je velmi vysvětleně. Klikněte na svého Simíka, vyberte politickou kariéru a poté si zvolte záměr, který chcete podpořit. OK, takže já to hned udělám. Politická kariéra, vybrat záměr. Tady to máme. Mluvčí stromů. Spojený svět, symbolem pro všechny, nadace za změny, za měné, méně neplechy. No tady nepřečtu. Myslíme na všechny Simíky. Jako, je tu spousta zajímavých nápadů, ale teď úplně si nejsem jistý, kterým bychom měli se vydat. Tady máme spojený svět, to zní zajímavě. Myslíme na všechny Simíky, to je takový utopický. Simeon je pro všechny, to je to samý. Mluvčí stromů, to nevypadá zase tak bláznivě, no rozhodně to je méně bláznivý než Simeon je pro všechny, nebo myslíme na všechny Simíky. A nadat se méně neplechy. To je taky dobrý. Jako líbí se mi to spojený svět a pak se mi líbí nadat se za méně neplechy. Možná bychom asi mohli zkusíme ten spojený svět, uvidíme. Doufám, že to bude třeba v průběhu té kariéry moc taky změnit, uvidíme. To samozřejmě nám ukáže hra v dalších částech. Tak, co chci udělat já? Já chci určitě... Počkat, tady to by mělo být... Pomocí počítače si vytvořte profil na sociálních sítích. To nejde udělat mobilem, jo? Asi ne. No nic, tak to zkusíme teda udělat přes počítač. On tam teda dělá to psaní, takže na to se budeme muset počkat. Zatím si nebudeme určitě kupovat počítač, protože to je podle mě zbytečný. Úplně. Zmínka jsem vybral teda záměr, který bych chtěla podpořit. Jsme samozřejmě vybrali my, ale tak to je jedno.
No, to jsem zvědavý, na to jsem zvědavý, na ty, tady ty politické kariéry. No, ale já si myslím. Ještě teda vytvoříme ten profil na sociálních médiích a budeme pomalu končit, protože si myslím, že tohle video je docela dost dlouhý. A po sestříhání si myslím, že zase tak krátký, že stejně krátký je bude. Takže já si myslím, že uděláme ještě jednu tuhle tu věc. Já se kouknu, jak je na tom Peyton s tím procvičováním psaním. Samozřejmě dovednost ještě zvýšenou nemá, ale já bych to nechal již tak, ale no moc toho tady nemá v tom psaní. No nic, já mu to teď zruším, já udělám ještě ten profil na těch sociálních sítích k tomu Edemovi. A psal vtipy sociální sítě, tady to máme, myslím, že profil na sociálních sítích, tak. No já vím, že tam je, no, tak já nevím, co tam teď ten blbeček dělá, když jsem mu to. Nic si neprohlížej, vypadni teď z toho. Já se omlouvám, jsem takhle zprostej teď, ale opravdu tak je, musí odejít. Tak, jdeme Edema. A hned to tam rozklikneme. Sociální sítě, vytvořit profil na sociální sítě. Dobrý, skvělý. No dobrý, Peyton se teda rozhodl, že nám teda uvolní počítač a my teda se můžeme vrhnout na to vytvoření si toho účtu na sociálních sítích. Co tady? A koukám, že už se tady Josie seznamuje s nějakou sousedkou. Já si myslím, že bude dobrý, když se s těma sousedama budeme snažit vycházet zatím. Já nechci tady mít nějaký problémy. Do vaší schránky právě dorazily složenky, důležité 600, máte 41 na zaplacení, pak vám postupně přestanou být po té službě, tak to je jasný. Takže ta schránka, to hned uděláme. A co teda se nám otevřelo za možnosti díky tomu, že jsme teda přijmuli to vytvoření toho profilu? Nevím, každopádně směnu máme za 23 hodin, takže dneska už nic nestihneme. U Peytona to je za 20 hodin a u Quincy, u Justy Collins je to za 2 dny až. Takže tam má teď volno, takže tam má teď docela štěstí a může si pokecat s těma sousedama. Já teda Peytona mám tady takhle blíž, takže já se tady kliknu na tu stránku, nevím, jestli tady to znaje naše, ale zaplatit nájem, jo, která naše. Tak, Peyton nám to zaplatil, kukl. Koukám, že Jesse se nám tady seznamuje teda s novými sousedy, což je fajn. To je tohle, to taky Jean, jako, nebo co nám tady žije, nevím. Nějaký ježišimane, nebo nějaký. No nic, radši to nebudeme nějak rozvíjet. Já si myslím, že každý ví, kdo to je. Ne, sranda. Koukám, že syník Peyton je v pohodě. Všichni jsou v pohodě. Jesse se nám teda seznamuje s novými sousedy, tady už je máme nějak ve vztahu. Je to Geta, je to důchodkyně známá a sousedka. Takže tak, já si myslím, že pro dnešní díl to stačí, já si myslím, že na další díl nebudeme dlouho čekat, protože je to novinka, takže bych se snažil tu další část vydat co nejdříve. Každopádně, já doufám, že se vám toto video líbilo, že vám to tak nějak jako trošku osvětlil ten dodatek, protože zatím nějaké moc velké informace o tomhle tom dodatku nejsou, nebo nebyly úplně poskytnuté, takže doufám, že vám to třeba i nějak pomohlo. No a my se uvidíme u dalšího videa, nebo u dalších simíků, já jsem spíš myslím, že u dalších simíků, protože na další čas si myslím, že nebudete čekat dlouho. Mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa a čau čau.